Naše krédo je práce mě baví a práce, která baví, je ta nejlepší. Co přesně v MC Pharma děláte vy? Ve společnosti MC Pharma působím na pozici výkonné ředitelky. Působím tady od roku 2015 a vlastně vedu firmu, která od ničeho začala vyvíjet doplňky stravy na bázi vlastního excipientu, tedy tabletoviny pro výrobu orálně rozpustných tablet, a vyvíjíme také mimo jiné doplňková krmiva pro zvířata. Vedu malý tým, společnost sídlí v Moravskoslezském kraji, v Bílovci, docela zapomenutá vesnice, a snažíme se tady dělat krásné věci s důrazem na vstřebatelnost aktivních látek. Snažíme se o spolupráci s univerzitami v České republice a snažíme se vlastně doplňky stravy vyvíjet s vědeckým přístupem. Vy jste finalistkou soutěže Manažer roku. Jak moc jste soutěživá? No, pravdě soutěživá vlastně ani nejsem. Je pravda, že v dětství jsem závodně plavala, takže jsem několik soutěží absolvovala, ale charakterizovala bych se spíše jako člověk, který je perfekcionalista, který je cílevědomý, který je puntičkářský, který má cit pro detail, ale jako soutěživou bych se rozhodně nepovažovala. Které okamžiky pracovní máte nejraději a které byste nejraději vynechala ze svého pracovního života? Těší mě, když vidíme úspěch za sebou, když se nám podaří třeba vyvinout nový produkt, když uvedeme na trh nový produkt, když ve vývoji dokončíme něco, na čem jsme pracovali několik měsíců, když vidíme, že ta naše práce má opravdu smysl. Těší mě, když přijdou objednávky, když se třeba některý den sypou jak na běžícím páse a každou hodinu něco, tak říkajíc, cinkne, a když to prostě jede. Bohužel někdy jeden blbec, který přináší nějaké negativa do té práce. Člověk už se modlí za to, aby ten den skončil, ale druhý den je zase líp. Takže tyto dny musí přijít a každý manažer je zná a každý asi je ve svém manažerském životě má, ale to k tomu patří. Jaké přínosy podle vás může mít účast v soutěži Manažer roku pro další nebo potenciální účastníky? Účast v soutěži rozhodně zviditelňuje firmu jako takovou. Myslím si, že to zviditelní samozřejmě manažera, jeho osobu, ale má to rozhodně ten účel, že to zviditelní firmu. A jakou zprávu posílá tato soutěž ostatním podnikatelům, manažerům a nebo lídrům? Osobně si myslím, že jim to dává pocit důležitosti, jejich osobní důležitosti, protože to není pouze o firmě jako takové, ale je to taky o jejich manažerských schopnostech. A poslední otázka, vy jste se stala finalistkou soutěže Manažer roku. Co byste doporučila ostatním manažerům nebo potenciálním adeptům, tak aby se probojovali právě do finále? Já bych jim doporučila, aby rozhodně zapracovali na přihlášce. My jsme na té přihlášce pracovali usilovně několik dnů a pilovali jsme ji tak, abychom do ní dostali všechny relevantní informace. A myslím si, že to bylo to klíčové, protože jsme dokázali tu práci prodat.